Jako pomluvím, že to neumím. To je krásně. No, jsou dobrý. Když to slunce zapadá, cítím žár. A občas přijdou doby zvláštní, když se moře bouří a moc se nám potápí, to potom hledáme. No, dobře. Tak každý střílí třikrát, jo? Jsem. No. Jo! No, děkujeme. Ať to máte ze vší parádo. Děkujeme.